like dead old days. It's been so long since we've talked, and I have been here many days. I just don't know what I'm doing wrong. What can I do to make you love me? What can I do to make you care? What can I say to make you feel this? What can I do to get you there? There's only so much I can take, and I just gotta let it go. And who knows, I might feel better, yeah, if I don't try and I don't hope. What can I do to make you love me? What can I do to make you care? What can I say to make you feel this? What can I do to get you there? No more waiting, no more aching. No more fight. To byla krásná formace. Slovy padni komu padni. Vypadá to, že obě strany fronty jsou velmi vyrovnané a je možné, že se piloti domluví. A teď je lehký souboj. Přituhuje. Ano, a jeden šel dolů. I když to nevypadá, přece jenom lehké olíznutí křídla. Pokud chcete někoho sundat dolů, je důležité, aby spadl on a ne oba dva. Dalšímu došlo palivo a padnul do kanále La Manche. Zůstane ve vzduchu. I kdyby se nesrazili, protože ten, který tam zůstane jako poslední. A je tam takzvaný rodinný souboj, otec a syn, takže ten třetí má smůlu. Pokud syn trefí otce, je jasný, že doma je problém. Ale my tam máme také velké želízko v ohni. Peťo, vydrž. They call me the wild rose, but my name was a lie.